Dobrý den. Dobrý den. Po velmi dlouhé pauze. Velmi dlouhé pauze. Způsobené tím, že jsme si v létě řekli, že si uděláme jednodušší videoseriál a byl složitější než všechny předtím. Se hlásíme z podcastu. A tentokrát jsme na Chodsku. A na tom pravém super Chodsku, protože budeme chodit kolem Domažlic a čekají nás ty nejchodštější chodské vesnice. Lukáš se včera na to připravoval, na tenhle díl, a tak nějak jsme se rozhodli, že celým dílem povedeme jednu linku, ale o tom za chvíli. My jsme tedy vystoupili v Klenčí pod Čerchovem, jeli jsme z Plzně normálně vlakem a v Domažlicích jsme přestoupili na lokálku. A nebudeme to zdržovat, pojďme rovnou do Klenčí, ozveme se, až tam budeme. Budeme to tady mít trošku s hlukem aut kolem nás, ale dorazili jsme na náměstí v Klenčí pod Čerchovem. Májo, popiš ho. Je to tady velmi do kopce a všude potřebujete cepíny, abyste se dostali nahoru. To kecám, ale je to tady fakt hodně do kopce. Čímž vlastně říkáme, že jsme na úpatí Českého lesa, my do něj dneska nepůjdeme, budeme jen tak jako krosit kolem něj. Budeme se ho dotýkat, ale uvidíme alespoň do údolí, to je trošku po hraně. A Klenčí pod Čerchovem, největší z chodských 11 vsí, a vlastně my jsme měli začít na začátku, chodové byli kdo? Strážci. Strážci české hranice a v historii je všechno o penězích, takže nejdůležitější informace je, že chodové byli vlastně různými právy nadaní lidé, kteří byli vysazeni sem k hranici a měli jí strážit a za to měli určité svobody, které obzvláště ve středověku byly naprosto nevídané a byly podobné i městům. To znamená, mohli vlastnit pozemky a domy, mohli dědičně dědit své vlastně domy a volně hospodařit. Zodpovídali se přímo králi, mu byli přímo poddaní, což byly velké výhody ekonomické. Ale nepředstavujte si to jako dnešní svobodu. Ne. Jo? Ono to vypadá, my to dneska jako hodně přikrášlujeme, řekněme, a svobodu vnímáme úplně v jiném slova smyslu než dřív. Teďka my budeme dost často dneska bojovat s tím, že Chodsko je opředeno legendami, které vytvořila Němcová a Jirásek, které z velké části celý obrození, nejsou úplně pravda. Mnohdy jenom částečně nejsou pravda, někdy je to úplně vymyšlený a budeme se snažit podhalit, jak to tady skutečně bylo. Historie CS jsem poslouchal a tam se zmínili o tom, že Chodové, jejich historie začíná možná, ta mýtická, už v roce 1073, kdy český král Vladislav II., první nedědičný ještě král, dobyl Miláno společně s Němci a Chodové byli ti, kterým se podařilo poprvé proniknout z hradby Milána a otevřít je. Takže potom vlastně dostali možnost bránit hranice a dostali ty svobody, které potom odlišovaly. Ale my se o nich poprvé dozvídáme až za Jana Lucemburského, někdy kolem roku 1320, kdy je vyjmenováno 11 chodských vsí a jsou také deklarovány jejich práva. A nevíme, oni už pravděpodobně tehdy byli, ale poprvé se vynořují právě až zde písemně. Mimochodem ty vsi existují dodnes. Je jich tedy 11 a největší z nich je Klenčí pod Čerchovem, která jako jediná dostala status městečka a dostala ho za panování nechvalně proslulého Lomikara, neboli Lamingera, byl to vlastně rod Lamingerů. Takže oni ho překřtili. Maximilián Laminger. Ona to byla česká šlechta a Lomikar se tehdy používalo. Dost často se setkám právě v knížkách Národní obrození, že Laminger byl Němec, což není pravda, je to Čech. Ale neuměl česky. Jeho otec ještě česky uměl. Jo, to je ta zvláštní doba, kdy neznamená, že když jste Čech, tak musíte umět česky a když jste Němec, tak mluvíte jenom německy. No a Lomikar je ten veleznámej, co v Plzni v roce 1695 si vyslechl Lomikare, do roka a do dne hin se ukáže, se společně sejdeme na boží soud. My o něm mluvíme proto, že tady v Klenčí pod Čerchovem je kostel, já jsem zapomněl zasvěcení, já se jenom podívám, kostel svatého Martina a v tom kostele je pohřben. Dobře. A má tam hrobku a to je ta slavná hrobka, kde děti měly za úkol
zakamenovat jeho rakev. Protože tam bylo okýnko do té hrobky a oni tam házeli kameny, jenže je neházeli na něj, ale na jeho ženu. Na a jeho bylo ženu. tam úplně gigantická hora kamení. Bylo tam několik tun kamení, které se tam nashromáždili. My si o té tvorbě té legendy kolem Lomikara a Koziny povíme ještě více dál. Pokud už navštívíte Klenčí, tak krom kostela, který je barokní stavbou z roku 1673, nechali ji tady postavit kdo jiný než Laminger, tak je tady zajímavý dům. Dům přírody Českého lesa a tam se můžete jít podívat, je tam stálá expozice. Dříve tam byla pošta, takže tam má samozřejmě placku Suvorov, tak protože jako ve Stodě. Ten spal na každé poště. Tady možná prošel, možná ne, těžko říct. A jinak je to tady dost pěkný, střídají se tady domy, které jsou štítovou stranou, které jsou tou širší stranou, je tady barokní dům, je tady klasicistní dům, je to pěkný, jak je to do kopce, tak je to hodně takový členitý. Je tady krásná lipová alej, která vede nahoru, jo, pěkný to tu je. My moc na tu Šumavu nejezdíme, takže tohle není teda Šumava, já to tak beru, ale řekněme, že na ty hraniční hory nejezdíme moc. Je to tady turisticky velmi intenzivní, tak my jsme sem jeli ve všední den, kdy prší. Jinak ten dům Českého lesa přírody je z roku 1546, jeho spodní část, potom byl ještě 18. století nastaven opatro. Je to krásná, těžkopádná, široká, široce rozkročená budova. Opravená. Opravdu nejstarší kamenná stavba tadyhle široko daleko. A ještě je tu zajímavá fara, ta se nachází tamhle naproti kostelu. A ta je zajímavá tím, že Klenčí bylo 24. dubna 1945 zasaženo náletem. Já myslím, že tady v Klenčí je totiž závod na výrobu keramických součástí elektrických. No, byl. Do dneška funguje a ten byl cílem náletu a část tadyhle náměstí Klenčí byla poničena, včetně té fary, která byla ale v roce 1946 obnovena do původní podoby. To ještě stihli včas. To ještě stihli předtím. A čím se dostáváme k poslední pointě, že Chodové jsou do dneška známí jako nejtvrdohlavější a největší tradicionalisté. Konzervativní jsou velmi. Tady se vlastně nacházíme v Sudetech, všechno okolní obyvatelstvo bylo po druhé světové válce odsunuto, ale tadyhle ta chodská oblast, tady jsou vlastně původní obyvatelé, které to tady dědičně dědí už od středověku a nemají rádi novoty. Ono, když se podíváme na tu náves, tak vypadá to tady hodně autenticky. Zajímalo by mě, kolik lidí po převratu, tom komunistickém, tak tady ještě mluvilo takovou tou divnou směsicí češtiny, chočtiny a němčiny. Jo. No, my se jdeme podívat po Klenčí a ještě se vám možná ozveme ze Hřbitova, protože na Hřbitově je jedna taková zajímavost. Málem bychom zapomněli, krom Němcový a Alojze Jáska, který jsme zmínili, tak v Klenčí pod Čerchovem se narodil nejvýznamnější asi místní rodák Jindřich Šimon Bár. Spisovatel, který nakonec právě proslavil Chocko také potom v té závěrečné fázi na konci toho 19. století. Těžko říct taky, jestli si k tomu nepřidal nějaký svoje, přidali si všichni, že jo, to bylo takový, to bylo hrozně... On byl aspoň odsud, že jo? Ano. Když nic jinýho. Ono je totiž paradoxní, že vlastně ty Chodové zapomněli, kým jsou, protože o ty svobody přišli v 17. století. A když se v 19. století objevili, tak se objevili v archivech a zpětně se implementovali sem. Tady bylo pár pověstí, bylo tady ten speciální jazyk, ale to povědomí o té slavné chodské minulosti nebylo takový. A bylo znovu utvářeno právě až v 19. století. A potom znova po druhé světové válce, ale to už je horší historie. To už je bohužel zneužití spíš. Pokud už budete v Klenčí, tak rozhodně navštěvte Hřbitov. Nejenom, že ten Hřbitov je neuvěřitelně po Chocku vyzdoben takovými keramickými obrazy, jako třeba v Portugalsku. Je to zvláštní, když přicházíte z dálky, tak to vypadá, když jsou tam nalepený plastové reklamy. Ono je to totiž zrestaurovaný, nebo spíš bych řekla úplně nově vyrobený v roce 2022. A je to prostě obraz, který je namalovaný na dlaždice, řekněme. Je to velmi trvanlivý teda. Si myslím, že to tam za 100 let klidně může být, když to nikdo nezničí a nebude to opadávat. Ale je to jako velmi zvláštní. Je to velmi barevně, jsme na to zvyklí. Právě, nejsme na to zvyklí. Vůbec to jako nepůsobí špatně, to vůbec ne, ale je to zvláštní, je to prostě netradiční. No, ale za mě vrcholem Hřbitova je takzvaná kosmická loď v podobě místní smuteční síně. Lukáši. Každopádně byla postavená v akcize, v 70. letech se stavila, je to úplně neuvěřitelná stavba. Je to skvělý. Je pokrytá plechem, natřeným na stříbrno, má velký kosodélníkový okna, který vypadá jako velký áčka
Rozšiřují se a vlastně ta jejich nosná konstrukce vstupuje až dolů k zemi. Je vidět, že to má vlastně ocelovou konstrukci, která to celý vynáší. Dole je krátká, malá kamenná zeď a nahoře je to celý pokrytý plechem. Je to naprosto skvělý. Zepředu to má betonovou věž, kde bylo možná plánováno zavěšení zvonu a je to nádherná stavba. Ještě to má u střechy, ona se ta střecha jako fakt zbíhá, jo. Od země, ta v podstatě střešní krytina, tak jde od nohou té stavby až úplně nahoru, zužuje se to a nahoře jsou ještě světlíky, vevnitř to musí být dost působivý. Hele, já úplně vidím jenom zapnout fúzní motory a to rovnou může vylezit do vesmíru, je to úplně skvělý. Bohužel by to potřebovalo péči, jako hodně. Myslím si, že na to nikdy nikdo nešáhl teda. Je na to koukáno určitě prismatem, že je to stavený v 70. letech, že je to komunistická architektura, ale to je přesně její opak, tohle je náhodou. Minimálně na tříd by to určitě potřebovalo, ten plech prostě kouknout na to. A ono je tady samozřejmě jako vždycky, tak se to stavělo z materiálů, který byly. Proto často taky vznikaly velmi unikátní řešení, ale je vidět, že ty okna jsou obložený nějakýma palubkama a ty už prostě chátrají. Ale je to strašná škoda a je to jako výborný, fakt je to skvělý. Dorazili jsme do Chodova, ale než jsme se vám ohlásili, tak jsme vyšli vlastně na konec Chodova, takovou odbočku jsme udělali a jsme na skále. Jmenuje se to tady Chodovské skály a je to jeden z mnoha výchozů křemenitých, je to tak? Českého křemenného valu. Tak. Je to krásná skála a je úplně dorůžová, jo? Je fakt pěkná. Pod námi taky vidět, že se těžilo. Tady prostě to byl místní materiál, dřív se to tak dělalo. Podle toho jste i poznali, že lokalitu. Tady někde je lokalitu, jasně, že z toho byly prostě postavený domy a významné budovy tady, protože to bylo nejlehčí vytěžit to někde v místě, nedovážet to. Jinak ten výchoz, tak ono je to součástí takového velikého pásu a táhne se to od Tachova vlastně takhle po hranici Českého lesa a těch výchozů je tam asi 8, 9, 10, tak nějak. No a my v Chodově využijeme situace, protože Chodov má poměrně zajímavý obecní znak. Jsou na něm 2 plstěné boty a vlčí past, a těch boty nám upomínají na to, jak to bylo se znakem Chodů. Protože se řeknou chodi, tak se vám určitě vypraví Alois Jirásek a jeho knížka Psohlavci. A samozřejmě psí hlava, taková ta klasická, rozčepířená s tím vyplazeným jazykem, že jo, vypadá to jako vlčák. No a s tou psí hlavou je to samozřejmě složitý, protože psohlavec se ve středověku a v novověku používalo jako hanlivý označení většinou Turka. A potom jako psohlavce se nakonec objevuje, že i v 15. 16. století je občas označovali i místní šlechta jako psohlavce, ale původní znak Chodů bylo něco jiného a to byly právě ty válenky, ale oni jako úplně nejsou takový jako dramatický a reprezentativní a pan Jirásek to trošku jako vybral si to, co vypadalo bojovněji. Ono to není jako, že by to byla lež, ale nebyl to prostě jako jejich znak. Jejich prapor. A tak je to takový, ono celý ty legendy kolem toho, tak jako nejsou vyloženě, že můžete říct, že je to jako Vilhan, ale je to takový hrozně jako vyždímaný, překroucený, vyhrabaný, tak jak se to zrovna hodilo, aby to bylo prostě dobově sexy. A já to nemám rád, protože i ta originální historie je zajímavá a je dobrá. A tím, že se to v tom 19. století překroutilo, tak vzniklo spoustu balastu kolem. A myslím, že to tomu dělá psí službu. Že to není úplně ideální. No a mimochodem Chodové, jo? Jmenují se Chodové, protože chodili po hranicích, proto i ty boty a válenky, už samotný ten název odkazuje na to chození. Jo. Jinak, proč tady chodili? No, aby hlídali hranici do Bavor. Jo, protože Němci tady začali si občas kácet v lesích, sem tam založili si nějaký statek, začali tady něco pěstovat, tak to bylo... Furt stejný to je. Ano, je to furt stejný. A vlastně v tom 12. 13. století, tak ty hranice nebyla pevná čára, nikdo přesně nevěděl, kde přesně leží a bylo to spíše o tom, kdo si jak co nárokoval. A ti Chodové měli tedy za úkol to hlídat tak, aby nedocházelo k uzurpacím na českém lese. Taky samozřejmě byli tím velmi oblíbení.
Mimochodem, Jirás taky občas představoval jako pomalu vojáky, kteří v případě příchodu Němců tak vzali ty své sekery a usekali jim hlavy a bojovali s nima. To není pravda, o nich tady bylo poměrně málo a neměli žádnou vojenskou strážní službu, ale měli v podstatě jenom hlídat ten les a byli to v podstatě jako úředníci, něco jako celní správa. No hlavně samozřejmě jako úplně, co se týče celé historie, tak vražda jen takhle, tak není jako úplně pohoda, že jo. To se neměli pravomoci jako někoho odseknout, kdyby ho tam načapali. Mimochodem teda, až tak se podívejte na znak Chodova a tam je právě krásně vidět ten původní praporec. Teda takhle, abych ještě já ani nemystifikoval. Původní praporec Chodů se nedochoval. Ten zničili někdy s Lamingerem a nezůstalo z něj nic a nevíme, jak vypadal. Mimochodem i ta jejich čakana, ta sekírka, tak o té se taky neví, jak vypadala. To je taky vlastně až zrekonstruovaný v 19. století. A ta původní podoba není známa. Je ta sekérka vždycky evokovala takový ty velký sekery, co používají ty tesaři na osekávání trámu. A ještě v Chodově, my jsme tam šli kolem jednoho smírčího kamene. Je tady středověký smírčí kámen, který tam má vytesaný kříž a krom kříže jsou tam ještě kovářské náčiní a podle archeologů tedy pochází už z doby středověku, ale místní lidová tradice přisoudila, že to je na památku zavraždění Koziny, protože on byl oběšen v Plzni, tam, kde je dneska vodárenská věž plzeňského pivovaru, tak tam byl oběšen. Došli jsme do Trhanova. Je to trošku živo, je to vedou poměrně velký silnice. Já bych řekla, že je to takovej Tachov Chocka. jo. Je to teda vesnická památková zóna a je to jedna z nejmladších vesnic, jakou jsme navštívili. Protože poprvé je zmíněná v roce 1629. A v tom roce je tady v Trhanově jenom Trhanovský mlýn a Trhanovský mlýn se jmenoval Trhanovský, protože místní mlynář chodil jako Trhan. Dobře, nemenoval se tak, jo. A po něm se teda jmenuje i celý Trhanov, takže tu chodí všichni špatně oblečení. Takže nakonec jako sice to byl Trhan, ale jmenuje se po něm celá vesnice. Ano. Takže to asi tak špatně nedopadlo. V Trhanově je velká pila, velký agropodnik na opravu strojů, zemědělské a lesní techniky. Říkali jsme si, že to asi zaměstnává velkou část obce. Ostatní jezdí do Německa. Navíc je tu velký zámek. A ten zámek, ten je důležitý pro náš další příběh. Protože místní mlýn trhanovský koupil jistý Laminger, tehdy otec ještě toho Lomikara známýho, a začal tu stavět velký hospodářský dvůr a ten Lomikar k tomu hospodářskému dvoru přistavil ještě velký zámek. A tak tu vlastně vzniklo panské sídlo. Což samozřejmě Chodové neviděli úplně rádi, protože byli vždycky nezávislí, přímo náleželi králi a teď se změnili role. Král už nebyl přímo pod ním, ale patřili pod nějakou šlechtu, pod nějaké panstvo. Což se jim samozřejmě nelíbilo a kdyby se měli Lomikara nebo Lamingera nějak popsat, tak on byl extrémně schopný podnikatel a taky velmi bezohledný. To znamená, že šel čistě za ziskem, stal logicky. On ten zapomenutý kraj dostal i proto, že tady viděl velký lesy, které do této doby nebyly moc využívané. Strážní služba Chodům už skončila, což oni ještě nevěděli a dlouho to nechtěli přijmout a on to tady prostě začal podnikavě využívat. To je takovej normální podnikatel dnešní doby, to se to dělá dneska každý druhej. Akorát dneska už nevypadá jako takovej vydřiduch, že jo? No. On třeba založil první manufakturu tady, což je o 100 let dřív, než se v Čechách vůbec manufaktury začaly zakládat. Mimochodem, jak vlastně ta spouda vznikla? Jak postupně Chodové ztráceli svoji opodstatnění, že jo, byli jsme už Rakousko-Uhersko, nebo respektive tehdy Rakousko, byli jsme v zázemí vlastně německých zemí a ta strážní služba už nebyla potřeba, ale Chodové oni měli ty své privilegia, které tady měli skutečně jako napsaný s pečetěma od krále a moc jim nerozuměli, protože byli psaný složitým právnickým jazykem, který už mezi tím dost výrazně zastaral. Takže to měli takovej svůj výklad. Takže to spíš bylo zvykový právo, než to, co to skutečně říkalo a v těch papírech nebylo napsáno, že jsou nepodaní, že jsou úplně jako volní. Oni prostě patřili pod nějakého podaného, ten, kdo je získal třeba i od krále. No a Laminger ho to strašně pálilo, naštvalo a někdy v počátku vlastně svého vládnutí si je svolal, ty lejstra jim sebral násilně, ale už nenapsal do Vídně a ty práva nezrušil.
Takže tady bylo takový jako chvilku vákuový období, kdy vlastně oni ty práva už neměli, ale z císařské moci nebyly zrušeny, tudíž měli pravdu vlastně obě dvě strany. A kolem toho se potom táhly jednak ta spoura a jednak následně potom ten soud, který probíhal v Plzni. No a ten soud je zajímavý tím, že on vlastně, když skončil, tak pro něj měl připravený jenom takový tresty poměrně nízký. Žádný hrdelní trest, žádný velký konfiskování majetku. Prostě jenom se řeklo, že vlastně chyba je vlastně i na Lomikarovi, chyba je i na nich. Oni tomu nerozuměli, on to nezařídil ve Vídni, takže ve výsledku oni vlastně stále byli poddaní císaře. Ale Lomikar se nakonec prosadil, aby jim ty tresty zpřísnili a 2 z nich měli být popraveni, jenže jeden z nich mezi tím ve vězení umřel. A druhého znáte. Takže takhle to bylo. No a tady v Trhanově Lomikar žil. Potom, co Lomikar zemřel, skutečně necelý rok potom, co proběhlo to do roka a do dne po zmotě na Boží soud. Stejně to určitě vzniklo jako zpětně. To asi ne, to je zaznamenaný skutečně, že to řekl. Jo? Ano, jenže to řekl 18. listopadu a Lomikar zemřel 2. listopadu následujícího roku, takže to není úplně do roka a do dne. A Lomikar byl velmi výrazně nemocen, protože když potom se zkoumaly jeho podpisy, tak ještě 5 let předtím byl krásný a potom byl extrémně roztřešený. No. Aby si to ještě zapečetil takhle do budoucna. No a vlastně tenhletěm končí ta historie chodů. To, co my dneska známe z Psohlavců, to je vlastně znovu vykonstruované na těch reálných základech, znovu postavený v 19. století. A tam se hezky říká, že chodové se v 19. století museli opět naučit být chody, protože mezi ně to tady všichni zapomněli, takže se to znovu učili. Dělal se znovu kroj, všechno ta legendy kolem se znovu postavily, ale je to na reálných základech, jenom je to hodně vybásnění, protože ta chodská legenda... A taky je z toho vybraný jenom takový to, co se hodí, no. Tak. Ono totiž ty chodové spojovaly věci, které se do toho národního obrození hrozně hodily. Bránili nás před Němci. Taká urputnost. Ano, urputnost, navíc sociální rozměr, protože byl to obyčejní lidé, takže to všechno se hodilo do toho 19. století a do toho národního obrození. Mimochodem, poslední věc. Když se, Lukáši, rozhlídneš a koukneš si před sebe na kopec, co tam vidíš? Čerchov. Přesně tak. Je tady, pořád ho obcházíme nad námi, vycházeli jsme z Klenčí a my půjdeme ještě pokračovat dál. My jdeme tadyhle z Trhanova podívat se na jeden kopec, kterýmu se říká, nebo hrádek, a na něm se nachází socha, kde bychom to mohli uzavřít. Nebo možná to tam ještě neuzavřeme. Ještě ne, tam potom je újezd a v újezdě je dům, kde se narodil. Tak to jo. Tak. Procházíme teď kolem Trhanovského zámku. Ještě se tady hlásíme, protože na Trhanovském zámku se narodil významný český doktor a průkopník vlastně objevování toho diagnostiky, to je to slovo. Průkopník diagnostiky, pan Josef Thomayer, tady v Trhanově. Thomayerovu nemocnici možná znáte, tak pochází právě odsud a on byl nejen výborný doktor, ale také chtěl pomáhat chudým, byl velmi sociální a v Trhanově založil chudobinec, zainvestoval jeho stavbu. A takhle jich investoval prý několik. Zajímavý. Vyškrábali jsme se na kopec Hrádek. Dnešní nejvyšší bod. Ano, ze kterého na nás tadyhle ještě stojíží Jan Sladký, zvaný Kozina, který tady má velkou sochu. A velkýho psa. A velkýho psa chodskýho, domyšlenýho. Ten pes je fakt nějak divně velký. Autorem je František Hošek a je to stavba z roku 1895 a to je vlastně vrchol toho chodského kultu. Nebo kultu. No. A je vidět, že to brali opravdu vážně, že je to jako monumentální, figurativní socha s velkým soklem, která schlíží tamhle na Domažlice. Což je roztomilý. To je pravda, on kouká přímo na Domažlice. Protože s Domažlickýma nikdy moc jako přátelé nebyli. Protože Domažlice bylo město, které se tady pralo o místní vesnice, aby z nich mělo výdělek. A oni se tady prali o to, aby jim zůstaly svá práva. Pod náma je vlastně nejvýchodnější chodská vesnice a to je Újezd, do kterého ještě sejdeme. A v Újezdu je ještě jedna památka na Kozinu, si povíme potom tam. Je to tady takový podobný jako u toho velkého slavného pomníku husitů. Jo, u Jižních Čechách. Tak to mám tady z toho takový podobný pocit. Tam to je sice jako u rybníků, tady jsme na kopci, ale je to takový
No vlastně ono i tou historií je to dost podobný, že? Nebo takhle je to, jak to dneska vnímáme, tak je to hodně podobný to husitství. To byly taky přece Vozembouchové, který se prali za svý. Jo. No. To zase taky to potom komunistický režim zneužil dost podobně. No, každopádně, tadyhle pod kopcem se ještě nachází restaurace, vede sem silnice, bude to tady v sezóně velmi natřískané. Ano. Jsme tady v klidu zatím. Takže pokud jste jiný druh turistů než my, tak jste tady taky vítáni. Ano, jdete sem i autem. U té restaurace se nachází ještě jedna socha, a to je socha Chodského psa. Jo, to je ten pes. Z roku 2011. Jejím autorem je Michal Olšiak a sklíží tady taky na Domažlice. A pes je tam mimořádně celý, není tam jenom hlava, ale je to takový jako lvy na památnicích těch padlých. Tak tam leží jako tygr a má tu hlavu je z betonu, předpokládám. Jo, je to betonový. No, to už je asi jiná historie. Tak a my jsme vyšli vlastně na vrchol dnešní cesty. A já jsem to tady původně chtěl ukončit, ale protože ten příběh měl být opravdu uzavřen, tak se podíváme tedy ještě do újezda a za chvilku se z něj přihlásíme. Mimochodem doporučujem to tady, je tady opravdu jako krásný výhled a vy máte před sebou Domažlice jako na dlaň. A vlastně celý ten výlet je relativně krátkej. To je osel. Právě jste slyšeli osla. To je skoro jako sirény, tyjo. A tam pobíhají kolem ohrady nějaký děti, tak ho asi vyrušili chudáka. Co se děje? Tak, dobře, to byla kulturní vsuvka. Zoologická. Je to krásná trasa, do Domažlic je to asi 13 km. S tou naší odbočkou na tu skálu Buližníkovo, teda Křemenou, to bude tak 14. A je to hrozně náročný, krom tady toho výstupu. Tohle byl jediný kopec. A co jsme dneska vůbec nekomentovali, protože to komentujeme vždycky, je tady spousta lidové architektury, velké množství roubenek, krásný pošlubavský chalupy. Doporučujeme. Došli jsme na konec dnešního putování za Chody a jejich pověstmi a to je do Újezda. Sešli jsme jenom z toho kopce, kde jsme seděli a bylo to tak kiláček sem, tak maximálně. No a jsme v obci, kde se ten nejslavnější, o kterém mluvíme dnes celou dobu, narodil. Pan Jan Sladký, zvaný Kozina, se narodil tady ve statku, který tady je dneska upraven jako pamětní síň. Tedy možná se narodil v tomhle statku. A ten statek, co tam dneska stojí, to je 19. století. Některé stavby jsou tam podle památkového katalogu už z století 18. A možná nějaké kamenné prvky ještě starší, ale přímo Kozinu nepamatuje. Ale je to veliký, je to obrovský hospodářský dvůr. No, on je vlastně stavený celý do čtverce, vévodí mu brána skoro až barokních proporcí s velkým valeně klenutým vjezdem a nahoře je ještě taková nadezdívka se štítem, ve kterém je vsazená deska, která informuje o tom, že se tady Kozen narodil. Já říkám si, tady vidíme fotku, jak vypadá takzvaná pamětní síň Jana Sladkého Koziny, která je v rámci toho statku. Tak si říkám, vypadá dost jako socialisticky. No, posledních pár desetiletí se tam asi moc nezměnilo. Takže to asi taky bude jako kult. Takže v téhle nejslavnější chodské obci my končíme. Ještě bych možná řekla, že tady je na návsi obří pomník padlým první i druhé světové války. Je to gigantický lev, o který se pán opírá s korunou a je zajímavý, to jsem ještě teda moc krát neviděla, že ten pán jako má pod nohama mrtvou orlici. Tak jo, a my teďka z újezda vyrazíme do Domažlic. Děkujeme, že jste nás poslouchali a my se vás někdy příště přihlásíme. Výletujte a mějte se hezky.